Já vím. Daj, ty děku. Tak co, jak ti jdou králici, ty kuděnáči? Do půlnoci upěný do jára umí jený, co, ty bejku? A kde je ten pindlas, tady čepuje to pivo? On vak je. Tak co, máš pětažený tubky? Pak mi na to černo pojádný, já mám žízeň jako tam.